Jak využít naši péřovou zavinovačku a pelíšek na 100%? Nejoblíbenější využití je jako hnízdečko. Miminko se cítí bezpečně, může vnímat okolí a krásně komunikovat. Zavinovačka v kočárku miminku zajistí pohodlnou jízdu a nerušený spánek i po příchodu domů. Přebalování a péče je pro miminko pohodlné, když se může na peřince zcela uvolnit. Na každodenní otužování a hravé cvičení je hnízdečko z péřové zavinovačky ideální. A podívej, co dělá teda. Leze. Miminko ležící na hnízdečku z peřinky se může při hře s hrazdičkou plně soustředit na své tělíčko. Pod naši hrazdičku se vejde i celý pelíšek. Při kojení a odříhnutí využijete zavinovačku jako pohodlný kojící polštář. Spící miminko se při přesunu do postýlky nevzbudí. Při společném spaní v posteli s rodiči je peřinka bezpečným hnízdečkem, s kterým se dá navíc dobře manipulovat. Zabalení do peřinky je ideální k bezpečnému předávání miminka návštěvám či sourozencům. Miminko ležící pohodlně na hnízdečku a v pelíšku se může plně soustředit na hru a mazlení s maminkou. Když je čas spinkání, peřinkový set a pelíšek zajistí dítěti pohodlný a ničím nerušený spánek. Set pelíšek jako nejlepší dárek pro zdraví a pohodu vašeho miminka.